Základní škola Třebíského prošla v předchozích měsících rekonstrukcí. Díky ní se zvýšil komfort nejen žáků, ale i zaměstnanců školy. Proběhla v podstatě celá rekonstrukce elektra v celé škole, v celé budově, od sklepa po půdu, ve všech prostorách, ve všech třídách, kabinetech, chodbách. Do tříd byly dány vlastně nové podhledy, které ty třídy i na ty chodby zútulnily, jak se ukazuje, je to takové jako příjemné, jsou. Určitě budeme šetřit i energiemi, protože jsou všude nová svítidla, krásná. Došlo také k vymalování všech prostor školy a natření radiátorů. Největší proměnou prošla jídelna z kuchyní. Celá rekonstrukce té školy trvala od 17. června do konce srpna. Kdežto školní kuchyně a školní jídelna, tak to se protáhlo až do konce listopadu, protože to prošlo úplně z gruntu nové. Tady se dělali úplně všechno nově, včetně kanalizace, včetně vzduchotechniky, klimatizace, prostě úplně je to jinak postavené. I ta proběhla i oprava jídelny, která se zvětšila, protože se tady jinak udělala stěna. Jsme velmi spokojeni, protože je to vlastně jakoby velmi moderní. Je tady nový krásný konvektomat, který umožňuje ku příkladu vaření přes noc, což se už teď minulý týden projevilo, protože paní kuchařka takto připravovala maso na svíčkovou. Že? No a děti to kvitovali v tom, že to maso bylo měkké. Celková rekonstrukce prostor školy se včetně jídelny vyšplhala na více než 90 milionů korun. Pro Kralupy TV Jaroslav Šetlík.